Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího partu mého let's play na Amnézii. Tentokrát se budu pokoušet hrát to i tak trošku se záznamem jako mě. No tak snad se to nějak povede. Jinak už zkouším natáčet přes nový program. Přesně přes Camtasia. A vzhledem k tomu, že to trošku laguje, tak asi přejdu zpátky na Praps. A Camtasii budu jenom upravovat. Jestli to teda půjde. No, my se vydáme ani nevím kam. Jo, tady do toho rozcestí, protože to jsme zkoumali celý. Tady. Se omlouvám, jsem trošku nemocný. Jinak tady máme papír. Nepotřebujeme doplnit olej, to je škoda. To nic nedělá, jak spíš ten papírek. 9th of August 1839. I can't stop sweating and shaking. The warding ritual was not something of a sane mind. I did not even realize the dungeon was still in use. Alexander had his servants bring one of the prisoners, a murderer, he told me. Alexander made all the arrangements, but he said I had to perform the ritual in order to have the right effect. The shadow could be led astray by the blood of another. Killing the man would provide us precious time. What else could I do? Alexander said it had to be done. He is saving my life. I don't have the luxury of argument. Very interesting. Ale co s těmi pákami? Nefunguje to, s ním se nevím určitě něco v nepořádku. Tak, co pak jsi napsal do deníčku, ty chytráku jeden. Dvě páky na vrchní patře nefungují, pravděpodobně bude problém s tím strojem. No, nečekaně. Ani se to nehne. Tady je zával. Tady jsme tuším, odsaď jsme přišli. Jop. Je to ono. Oh my god. Jo, tady je to zabedněný. Se podívám, jestli tady mám čím náhodou. Jo, ale mám ožužlaný maso. So easy. Rád tě vidím, ne, já tebe taky vidím rád. A Klipo, jak se máš? No, tak se vydáme do těchhle dveří. Kněžiště. Tajemné to místo. Jo, se omlouvám, ono takhle přeskakuje to okno, když se to načítá v té Camtasii. Ale tak to je takový. Ono to potom, když se to načte, tak to přeskočí zpátky. A pravděpodobně bude vidět kurzor, který nevím, jak v Camtasii vypnout. Tak to tady uprostřed bude jezdit. Tak to se. Omlouvám, a tady něco slyším. Jo, tamhle je zmetek. Jsem ho viděl.
Tam prošel fešák jeden. Just a little further. It's like Orpheus descending into the underworld. Are you hiding something? What do you mean? Never mind. Your intuition is remarkable. I'm not sure I'm following. It doesn't matter. It's just a myth after all. No, dělej, skonči ty halucinace. Výborně. Tamhle je, hele, už za mnou co pýtá. Hi, friend. Tak dneska jsi mě vůbec nevylekal, ale tak radši utečeme. Ježišmarja, ty jsi rychlej. Ne! Jau! Ty jeden metku. Chrámová loď. Výborně. Dostal jsem se z toho. Máme nějaký... Máme Laudánu. Výborně. Takže zombík přece jenom neumřel, on to přežil. To znamená, že jich bylo víc? Pravděpodobně. A zdá se, že už to není, takže jsme mu utekli. Výborně, a teď bude za těmi dveřmi určitě. Jeden ušatý. Kde pak jsi? No, zelené světlo. Vydáme se tudy, odkud přišel. O, hele, papírek. O! Pokud se nemýlím, tak tohle je hračka, kterou používá jeden hodně známý Let's Player, PewDiePie. To je Stefano! A tak ty půjdeš se mnou. Když jsi zachránila PewDieho, tak zachráníš i mě. A počkej, tady si sedni na chvíli. Všechno je ztraceno, musím začít zase od začátku. Ode mi, co jsem získal tu koli, kterou prvé našel Agrippa. No. To si již tak pauzněte a přečtěte. Já tohle... vyzkoušel jsem značek. No, nebudu to číst. Pojď, pojď se mnou, Soško. Hej, sedni na oltář. A seď. Říkal jsem seď. A seď. Buď hodná. Hej, další. Ale je jich víc, těch Stefánů. A tady je jeden velký stříbrný Stefano. Tady je nějaký oltář. Tady máme olejničku, tak to si milé rád seberu. Tím to tady nevypadá moc vábně, počkej, Stefana si vezmu s sebou. Tak pojď. Teď ještě otočím, aby se ti dobře... abys viděl. Tak pojďeme, Stefano. Pomohl si PewDiePiemu, pomůžeš mě. Stefano, leď!
co tam stálo? A netvářilo se to zrovna. Nebo aspoň se mi to zdálo, že tam něco stálo. A netvářilo se to na mě moc přátelsky. Tak Stefano, zůstaje tady. Nádoba s térem. 12 August 1839. Banishment ritual is taking longer than expected, and we have to do what is needed. I spend my time helping out the prisoners. Hey. Being around these degenerates makes me ill. None of them even tries to face their punishment with any kind of dignity. They taunt me with their lies of innocence and their cowardly pleas of mercy. What can make a man fall so far from the grace of a civilized existence? They are all wicked men, and I remind myself of it constantly. Still, I am thankful for God sending these monsters our way, as they will serve as the instruments of my salvation. I try to study the different tools in the torture chamber and learn how to use them effectively. Last time was messy, and the effect sucked. Tak teď se přiznám, že jsem vůbec nedával pozor. Protože jsem se věnoval přístroji, který mě natáčí, abych mohl... No, je to něco jako webkamera. A každopak v Camtasii vložím do videa. No, a obraz se mi na tomhle přístroji trošku seknul, takže tam je jenom jeden moment. Ano, určitě projde. Zkontroluje to, jestli je tam všechno OK. Ne. Ani se to nehne. Pojďme, Stefano. Doveď mě. Na správnou cestu. Že tudy ani tudy, takže rovně. Předu. Hej. No, pootevřené dveře, to se mi nelíbí. A blesky. Hej, tak to vypadá zajímavě. Vypadá na jakýsi... Portál. No, tak zkusíme do něj vlíst. No! Vzpomínky. Na podstavství kněžiště je proláknuta, no, které přesně pasuje koule. Co mi říká, že tady nemáme být? Je to i správná domněnka. No, jinou vrátíme se. Šup, ale utíkej. Is this the old time of missing Daniel? If so, blame yourself. You started this. You sent me that letter asking for help, and this is how you repay me. How dare you? No, asi máme nějaký rozhovor s tím hlavním zloduchem. No, co jsi to zatřáslo? Oh, hele, vzpomínka. Cells are meant to hold prisoners who are under treatment. The people you send for will end up here. Remember that the confinement itself works as a preamble to the torture. And you should pace yourself. Don't take anyone before they are ready. Understood. Sounds from the torture chambers are shuttled in through those pipes in the ceiling. Manage your victims well, and let one prisoner's pain instill terror in his cellmate. Zajímavé, ale teďka musím video na chvilku pauznout. Takže... Moment.
Ano, takže s konečnou platností video ze kamery nebude, protože se mi nějak pokazila technika. Koukám, že ty dveře jsou na druhé straně. No. Zkusím to použít na gripu. No, celkem mě to štve, protože bych rád používal tu webkameru k tomu natáčení při těchto hororových hrách, ale tak Amnézie, jo, už to tolik nevadí. U dalších hororovek už si seženu webkameru, snad. A Camtasia, nevím, jestli budu natáčet, ale jako zatím... Trošku se to tak jakože seká, ale to snad, vy to snad vůbec nepocítíte. Akorát ten otravný kurzor, no. Uvidíme, já se budu ještě rozhodovat, jestli natáčet Camtasia nebo... Jestli natáčet... Frapsem. Co dál? Asi se musíme vrátit. Ježišmarja, fuj! Ty zmetku, tak ty chcípneš. Ocem. Nemůžu sebrat kámen? Co je tohle za blbý štip? Jako tam je pavouk jak kráva, nemůžu... ...zenout blbý kámen. Tak to je teda fakt blbý for. Lano, na to bych mohl zavěsit to nosu. No. A mě by zajímalo, co je to ter. Tohle. Taky ne. Nebo tohle. A nebo tohle. Já fakt nevím. Já tady možná použiju ten ter někde. Co je s tím strašně špatně? To je záhada hlavolamu. Ale tamhle něco visí. Výborně. Dávej bacha, kam šlapeš. No ano, to se stává i těm lepším.
můj bože. Bože. Co to je za blbý for? To jsou fory, tohleto. To je to nějaký šuter, já bych zkusil schodit. No jo. Řekl jsem si, že budu nahrávat jako když mám kašel. Ahle. Tak a teď to zkusíme strefit. To je hák na lano. Takže už vidím, co to je. No jak to je, takže tam nejde zavěstit? Fuj, ty velký pavouci, to je hnus. On jich tady je několik. No, víc jak několik, on jich tady je hodně. Přesadla. To je všechno? No. Dám svůj kašel za to, že budu muset vystříhat z videa tyhle ty. Tyhle ty momentky. Tyhle ty momentky, kdy jen tak bloudím. Ty asi jo, asi je vystříhneme. Je, hele. No tak to je teda vina. To je tohle za místnostku, ale... A jak se do ní dostaneme? Takhle asi, aha, takhle asi ne. Zkusím tam naházet ty bedny. Třeba to tak má být. Ale, já jsem něco rozchodil, něco tady točí. No, jsme rozchodili nějaký strojek. Tak se vrátíme a uvidíme, jestli budou fungovat ty páky. No, takže možná ani nebudu se stříhat. To moje bloudění. No, jsem to ale chytrý chlapec. No. Sakra, ten kašel mě štve. To je fakt strašný. No a teď bych tady nerad potkal nějakýho... nějakýho toho svýho kamarádička. Zombíkovskýho. Jo, páky. Uvidíme. Jestli to půjde. Jo, hele, už to jde. Už to jde. Něco se stalo. My to dokázali. Tak si doplníme olej. Aha.
sudu není žádný olej. Teď už jo. Teda v lucerně je olej. Takže tyhle jsou zamčený pořád. A my se teď snad posuneme dál. O bože. Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further. I'm sorry. Co se děje? Proč se to klepe? No tak, Agrippa mě ochrání, že Agrippo? No tam se tam otevřeli dveře. I knew you could do it. Jak je to na druhé straně? Tma. A tady dokonce ani není pochodeň. Tady žádný zlý zloděj pochodní. Papírek. Laudánu. Nějaký knížky, se kterým se nedá moc hýbat. Křesadlo. Začínají docházet. A další tahle divná věcička. Duchová, členové řádu Černého Orla debatují a přesvědčují jeden druhého o svých politických názorech, zatímco já sedím klidně na místě. Se podíváme se na tom papíře. Agrippa usměrňuje Vera a Vera se mi z druhé strany vysmívá. Prozradil jsem mu skutečný důvod mé práce a on stále trval na tom, abych pustil Agrippu. Musí se mi, že osvítený člověk moci dokáže projevit takový nedostatek soucitu. Ne, co nechtěl. Vzpomínky. Směs vyrobená ze tří přísad. Tak moment, tak se ještě podívám. Vnitřní žlázu. No. To teda radši zkoumat nebudu. Proč mi tady furt bliká ten deník? Jdi pryč, židle. Já to věděl. Teď se podívám. Překážíš. Teď se podíváme tady do těch dveří. Kur, stup. No, já půjdu nejdřív proskoumat na druhou stranu, jestli tam taky není nějaký vlez do místnostky. Deníček. Co pak tady napsáno? Záchrana umírající Agrippa vyžaduje vyrobit specifické tonikum. No nekecej, a to si jako zjistil tím, že si vlezl sem, do té místnosti. Tak, to mě překvapuje, Danieli. Tady je lanko, tady na to možná můžeme zkusit zapustit to. Výborně. A teď ho nějak spustit, to masíčko. Tady. Maso. Spouštíš se? Co má rádo maso? Tak to vytáhneme nahoru, podíváme se, co z toho zbylo. Jen kůstka ohledaná. Tak jo. Zase si ostentanou ohledanou kost. Nebylo tam nic. Tak jo, a tady já se s vámi rozloučím.
A hned potom budu nahrávat další part, takže... A možná ho hned dám na YouTube, takže o nic nepřijdete a prozatím ahoj.